Ahoj děcka. Dneska jsem vás vzal nahoru, na horu Ještěd. Lidé od nepaměti rádi chodí na hory, stavíme rozhledny. Proč rádi zdoláváme vrcholy hor, proč budujeme rozhledny? Možná bychom měli jiný pohled, nadhled, jinak věci viděli, než jsme zvyklí. I dnes v evangeliu Ježíš vystoupil nahoru. Dává tam svým učedníkům recept na šťastný život bez konce. Dostávají blahoslavenství. Pojďme si teď na některá blahoslavenství společně posvítit. Pan Ježíš říká, blahoslavení chudí v duchu, neboť jejich je nebeské království. To znamená, že šťastný je ten, kdo ví, že v životě nestačí na všechno sám, že všecko to, co potřebujeme, dostáváme od Boha. Že vlastně všechno je nakonec jeho dar. To jsme si ukázali i v tomto videu. Dobrý Bože, já jsem se ztratil, pomoz mi. Já jsem v pasti, já jsem v koncích. Poraď mi, co mám teď dělat. Další důležitou ingrediencí receptu pro šťastný život, o které Ježíš mluví, je odpuštění. Blahoslavení milosrdní, neboť oni dojdou milosrdenství. I o tom jsme si už něco pověděli v tomto videu. Kolikrát mám odpustit svému bratrovi, když proti mě zřeší? A navrhuje pěkné číslo. 7x. Jenomže Pán Ježíš neříká 7x, ale 77x. Říká tím, nepočítej to. Ježíš také říká, blahoslavení jste, když vás budou kvůli mě tupit, pronásledovat, pomlouvat. Takže následovat Ježíše, být jeho učedníkem, je opravdu někdy náročné a často to i bolí. Ale i v tomto je Ježíš s námi. On bojuje za tebe. Také o Ježíši říkáme, že je pastýř. A to dobrý pastýř, protože on je vždycky připraven být se za své ovce. Teď bych se rád spolu s vámi zaměřil na toto blahoslavenství. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni budou vidět Boha. Ježíš nám chce ukázat, jak je možné vidět Boha. Vždyť on je přece zdrojem našeho štěstí. Boha nejde tady na zemi spatřit naplno našima očima. Ale jak říká Ježíš, je to možné očima srdce. Kdo má čisté srdce, uvidí Boha už v tomto životě. Pojďme se podívat například na tento strom. Svýma očima vidím, jaký má tvar. Můžu si všimnout, jaké má listy, že žádný z těch listů na celém tom stromě není ani jeden stejný s druhým. Podle ovoce, které na něm nalézáme, poznám, že je to jabloň. Ale když nad tím, co takto vidím, začnu jí více přemýšlet, můžu se začít ptát, kde se tu ten strom vzal, kdo ho vyrobil, objevil se tu jenom tak sám z ničeho nic. Je to nějaká náhoda? Ne. Musel ho někdo vyrobit. Musel ho někdo stvořit. A ten někdo, jestli něco takového dokázal udělat, musel být velmi moudrý, musel být mocný. Nebo na masivy hor s nebetyčnými vrcholy se mohu dívat jako na něco, co vzniklo s vrásněním zemské kůry, a nebo na nich mohu vidět Boží podpis. A jsou pak pro mne znamením o Boží moci, velikosti, jeho majestátu. Nebo když se podívám na svého kamaráda, mohu ho vnímat jenom jako soubor buněk, a nebo v něm mohu vidět Boží dítě, Boží dar pro mě. Stejně tak důležité události v našem životě. Mohu je vnímat jako nezvratný osud, ze kterým nejde nic dělat, a nebo je můj život v rukou Božích. A všechny události jsou jeho poselství. A tak všechno, svou důmyslností, krásou, prozřetelností, barevností, ukazuje na svého původce a stvořitele. Jen se musíme dívat i za to, co vidíme normálně očima. Dívat se za zrak a uvidíme zázrak. Objevíme divy a to nás povede k údivu, úžasu, vděčnosti a pokoji. Uvidíme totiž, že nás Bůh má rád a že toto všechno udělal pro nás. Poznáme, co si z toho, jaký Bůh je a že je stále s námi. A to je zdroj štěstí. Jak na to? Je to podobné, jako kdybych se chtěl dalekohledem podívat tamhle na tu horu. Ježíš
Blahoslavenství říká, že je třeba mít čisté srdce. Musí mít čistý výhled. Nesmí mi v něm bránit žádná překážka. Žádný mrak hříchu. Třeba pýcha, lhostejnost, nedůvěra. Potom potřebuji zaostřit. Zaostřit na Boha. V tom mi mohou být příkladem svatí. Od nich se můžu naučit, jak vnímat Boha ve svém životě i v lidech kolem sebe. A nakonec je samozřejmě potřeba světlo. Když je tma, tak sebe lepším dalekohledem neuvidím nic. Musím prosit o světlo Ducha Svatého. Děkuji ti, Ježíši, že mi ve svých blahoslavenstvích dáváš recept na skutečné štěstí. Stvoř mi čisté srdce, dej mi svého ducha, abych se naučil dívat za zrak, abych nepřehlédl žádný tvůj zázrak. K tomu vám rád žehnám ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.